Dobře, tak já si to slovo vezmu a možná si natočím na sebe teda tu kameru taky teďka. Já se teda představím, jmenuji Filip Kás a jsem z katedry Blízkého východu a tady s Jonášem Vlasákem z Ústavu asijských studií se dá říct, my jsme oba vlastně doktorandi. Nezabýváme se vlastně ani tak moc orientalismem, spíše jsme jazykovědci, ale říkali jsme si, že by byl že jako moc pěkné vlastně to téma té osmanské říše a orientalismu. A připravili jsme si dneska jako prezentaci, kterou jsme nazvali Orientalismus a la Franga a a la Turka. Tak já bych na začátku řekl něco o osmanském kontextu a potom bychom vlastně to, co se míní nebo co my míníme pod tím orientalismem a la Franga, by byli čeští cestovatelé, kteří jedou do osmanské říše, a co my míníme tím orientalismem a la Turka, tak to by byli zase osmanští cestovatelé, kteří jedou dál na východ. A si myslím, že tohle téma je jako velice zajímavé, a hlavně ten osmanský tom kontext je vlastně velice zajímavý, protože se trošku vymyká těm klasickým teoriím, kdy nějak ten orientalismus souvisí s kolonialismem, protože ta osmanská říše vlastně nikdy teda kolonizovaná nebyla. A já teda budu chvilku mluvit o tom osmanském kontextu, o tom, jak se měnila ta dynamika moci. A potom by teda Jonáš mluvil chvíli o těch českých cestovatelích a já bych pak závěru teda ještě něco o těch osmanských cestovatelích dále na východ. A potom bychom se teda pustili do debaty. Takže osmanský kontext. Já jsem teda říkal, tak proč je to velice zajímavé, protože teda osmanská říše nikdy nebyla kolonizovaná a vlastně se dá říct, že jako velkou část své historie byla vnímaná možná i jako mocnější říše nebo mocnější stát než ty evropské. Takže něco vlastně trošku jenom té historie vlastně asi by se dalo říct, že tady máme mapu teda, kdy ta osmanská říše vlastně dosahovala svého vrcholu, což by se asi teda dalo počítat do toho roku 1683, kdy začíná ta válka, kdy už potom vlastně osmanská říše začíná ztrácet ty území. A ta válka končí s mírovou smlouvou v Karlovicích v roku 1699. A vlastně vede jako ke změně té mocenské rovnováhy na tom území a vlastně i ke změně rétoriky k tomu, jak osmanská říše vlastně jako hovoří s Rakouskem nebo s Ruskem. Vlastně předtím všechny ty mírové smlouvy fungují tak, že vlastně osmanská říše jenom diktuje něco a hovoří vlastně k tomu arcivévodovi jenom, a potom se to vlastně teda mění, že se vlastně jako rovní s rovnými. Začíná taky teda po té době, potom roku 1700, nějaké počátky cestování, což je teda pro nás důležité, protože my to budeme teda analyzovat na základě cestopisů. Vlastně utváří se nějaké ambasády, vysílají se nějaké diplomatické misie. A potom v 19. století začíná teda takzvané období Tanzimátu. A vlastně to je teda nějaké reformní období, které reaguje na to, že osmanská říše podobně jako ten Turek na Pražském mostě ztrácí moc. Vlastně ten Turek na Pražském mostě taky vlastně jako když tam byl poprvé, když byl usochán, tak měl kopí a tady pod tou pravou rukou a u pasu měl šavly, ale to vlastně všechno jako v průběhu dějin ztratil. Tak stejně taky osmanská říše vlastně pomalu ztrácí nějak ta svá území a vlastně to, co se potom ten závěr vlastně té osmanské říše, to znamená na začátku první světové války, vlastně už ta osmanská říše je pouze Turecko, Irák, Sýrie a část dnešní Saudské Arábie. Co to tedy pro nás vlastně taky znamená, je, že některé ty formy nebo některé ty věci, které vlastně osmanská říše teda přijímá, vlastně nepřijímá jako adopci, jako by se dalo říct možná u některých kolonizovaných území, ale má vlastně na výběr tím, že pořád jako má svrchovanost nad svým vlastním územím, tak je to, možná se dá říct, spíš hovořit o adaptaci,
To znamená, že si ty věci vypůjčuje, ale vlastně upravuje si je podle sebe. A my se vlastně teda na tady to zaměříme a podíváme se teda, a zkusíme si nějakým způsobem porovnat, jak se Západ díval na Osmany a co to znamená, když se potom vlastně Osmané dívali na Východ. Jestli vlastně, jakým způsobem vlastně Osmané reagují na to, že se nachází nějakým způsobem uprostřed tady té dichotomie, nebo možná už teda trichotomie, jakým způsobem, jaké vlastně jako strategie reprezentace využívají. To je vlastně to, co asi zkusíme zhodnotit a tímhle s tím asi teda předám slovo tobě. Tak my se dostaneme teďka k těm českým cestovatelům a já začnu stejně jako paní Jitka Malečková, která už byla citovaná v nějakých přednáškách předtím ve svém obraze Turka. Začnu takhle in media res citátem ze Švejka. Dej tedy, já to přečtu radši. Máš rád Turky, obrátil se Švejk na hostinského palivce. Máš rád ty pohanský psy? Vidíš, že nemáš. Host jako host, řekl palivec. Třeba z Turek. Pro nás živnostníky neplatí žádná politika. Zaplať si pivo a seď v hospodě a žvaň si, co chceš. To je moje zásada. Jestli to tomu našemu Ferdinandovi udělal Srb nebo Turek, katolík nebo Mohamedán, anarchista nebo mladočech, mně je to všechno jedno. Tak, já myslím, že tohle bude jakoby pro tu českou pozici docela důležitý takový background, kdy z toho jde vidět určitá indiference k té propagandě, dejme tomu, k tomu stereotypizování toho nepřítele Habsburskou monarchii, která tam je, ale tady je moc hezky relativizovaná právě nějakou ironií. Tak, tady budeme zabývat dvouma věcma. Nejdřív se podíváme na ten pojem Turka jako někoho jiného, vůči čemu se Čech vymezuje. A pak se podíváme na pozice orientalismu, které pro nás budou jakoby nosné v rámci těch cestopisů. Nejdřív něco k těm cestopisům a proč jsme vybrali. Když se podíváme na cestopisy skrze pojem orientalismu, tak zjistíme, že jsou často více či méně, že více méně utváří nějakou fantastickou krajinu, po které se čtenář pohybuje skrze díky autorovi. To je podle nás jeden z přehlížených přínosů Saidova orientalismu, ve kterém přišel s termínem Imagined Geography, která trošičku navazuje nejspíš, anebo v té době byl vůbec oblíbený tady ten pojem vymyšleného nebo vynalezlého, jako například, jestli znáte historika Hobsbawma a později Andersena, který přišel zase z Imagined Societies. Tak je to nějaký podobný typ, nebo to nějaké analytické metafory. Said teda přichází tady s tím Imagined Geography, myslí, vymyšlená geografie, vymyšlená krajina. Bohužel ho hned zanesl tím svým známým dělením nebo tou polarizací orientalismu na něco negativního primárně, když, jak už jsme slyšeli dřív a jak uvidíme tady, tak on je velmi nekonzistentní, takže to bude ta druhá část tady mých slajdů. Nicméně v této vymyšlené geografii se právě při střetu s jiným ukazuje relativnost. Někdy se právě projevují jako křesťané, ty cestující Češi po osmanské, ne turecké říši, tak se projevují někde jako křesťané, někde jako Slované, demokrati, uvidíme ještě možná další. A vymezují se vůči jinému, ať negativně nebo pozitivně, a zároveň definují svého jiného na základě svých stereotypů. Spojím na to jiného nejdřív, protože to už nejlépe zpracoval Tomáš Rataj, jak se jmenuje knížka, protože ji máme citovanou, v České země ve stínu půlměsíce, obraz Turka v raně novověké literatuře z českých zemí. Tak si z toho vezmeme takový úryvek.
To, co daleko přetrvalo do dnešní doby, je užití adjektiva turecký pro označení nějakého východního importu kulturní povahy. Většinou v potravinářství. Mnohdy nemuselo jít přímo o turecké zboží, stačilo, když dotyčná inovace k nám přišla přes Turecko či přes Balkán. Klasickým příkladem je kukuřice, plodina importovaná z Ameriky, které se říkalo jméno turecká pšenice, ale stejně tak se jí říkalo i indiánská pšenice. To je, myslím, jeden z pěkných příkladů orientalismu, tak jak ho vidí Said často, kdy orient je prostě opravdu jenom něco jiného a nenutně východního, není v tom ten orient. Může to být i indiánské, je to prostě něco, co je exotické a co přichází od jinu. Nicméně tady vidíme, jsem chvilku přemýšlel udělat toho mnohem, najít jich mnohem víc, protože čeští aristokraté měli nebo dostávali tureckou hlavu do erbu po porážce nebo za zásluhy při nějakých vojenských vítězstvích. Jak jsem říkal, Said je hodně nekonzistentní v tom, co chápe pod pojmem orientalismus. Dá se právě nahlížet z různých pozic, nebo on sám s ní pracuje z různých pozic. Za prvé je to ta neutrální pozice orientalismu, kterou on sám začíná snad, ale kterou vlastně hned opouští a jakoby nepřipouští možnost studovat kulturu eticky, nepřipouští možnost poznat kulturu, ani by byl člověk nějak zaujatý. To je ta neutrální, dejme tomu vědecká, orientalistická pozice. Další je, jsem nazval pozitivní, to je pozice, ve které se orient romantizuje, je to většinou v literatuře nebo v umění. My to uvidíme v cestopisech. A v nějakém momentu tam pravděpodobně spadá i jakási cultural appropriation, ve které se jaksi přijímá z orientu s jakýmsi vytrženou z kontextu nějaké části a jsou zasazeny do té kultury buď kolonizátora, nebo v našem případě prostě vědce například. A pak ta nejvýznamnější a nejčastěji citovaná je ta negativní pozice, která je většinou imperiální nebo rasistická. A tam se podíváme navíc. Tady vidíme jenom Turka před Vídní, že? To oblání. Kde jsou právě některé z těch hlavních, no, to vidíme u negativních pozic. Tak já začnu tou pozitivní. Ta je, jakoby, tu vidíme skrze, oni tím začínají většinou všechny ty cestopisy, jestli jste měli šanci vidět část textu z Lukavce, kterého jsme vám poslali, bohužel dost pozdě. Tak v podstatě všichni ty cestovatelé, co přijíždějí, tak nejdřív si romantizují Istanbul, hlavně město samotné, ta architektura je nějakým způsobem dechberoucí. Nicméně my tu vidíme i něco jiného a to, že ten orient samotný už definují ti cestovatelé. Definuje se to zvenku, což Said bere jakoby důkaz nějaké nadřazenosti a vlastně jeden z nástrojů ovládání. Protože tady například má citát od Vendelína Josefa Krýsy, kdy chcete-li spatřit skutečně pravý orient, nejezděte do Cařihradu. On to říká v kontextu, kdy popisuje Sarajevo, které je podle něj ještě stále dostatečně orientální, kde jsou ženy stále zahalené, když to kdežto ten Cařihrad samotný už je v té době, kdy tam je on, tak on už začíná být sekularizovaný Atatürkem. Trošičku na hraně mezi tady tu romantickou pozicí, nebo pozitivní a negativní pozicí je určitá erotizace, nebo erotická pozice,
někde to, myslím, se s tím pracuje jako s pornografickou spíš, která může být jak pozitivní, tak negativní v nějakých smyslech. Nicméně vždycky se tam pracuje se stereotypama. Tady je zase citát z Jitky Malečkové. If there was a topic that attracted the attention of Czech travelers even more than Istanbul's dogs, it was Ottoman women. Czechs saw Turkish women as the embodiment of the Oriental, the exotic and the different. Czech travelogues on the Ottoman Empire likewise represent a masculine view of Oriental eroticism and the masculine experience of this eroticism. But Czech writers did not equate the Ottoman Empire or the Orient with femininity and the West with masculinity as British travelers commonly did. V těch cestopisech se to objevuje často. Je to jak u Nerudy zrovna, kterého jsme tam měli před chvilkou, tak u toho Svátka. Je často nějakým způsobem zajímavá ta zahalenost žen. Je to znovu tam nějaká mističnost Orientu, která je tady stereotypizována. A v tomhle případě tady vidíme ještě obrázek z The Lustful Turk, se kterým pracuje Said, který analyzuje, myslím, celý. Takže ta erotizace podle mého trošičku na hraně, jestli patří do té negativní sféry, ale to je jedno. Nicméně, co je teda to hlavní téma Saidovo, je orientalismus jako nástroj nadvlády, kde on vlastně ve všech formách nahlížení na východ Evropanem nebo Západěnem vidí snahu ovládnout ten východ, ať už tím, že ho definuje, nebo tím, že ho vyloženě využije znalosti ke kolonizaci. A to je něco, co spoustu z nás, včetně mě, v jednu chvíli jsme brali, že se v podstatě moc neděje, protože jsme neměli žádné koloniny, jakoby, ale ono se ukazuje, že to není úplně pravda, že i když se to třeba neprojevovalo čistě politicky, tak nějaké provázání s Habsburskou monarchií je právě v cestopisech často vidět tady v těch hlavně dvou aspektech. Z nich jedno je určitě slavianofilství, kdy především na Balkáně, který je takový mezník důležitý pro Čechy, tak se cestovatelé začínají hlásit k slovanství, mnohem silněji než jinde. Tady to je, není úplně cestopis per se, je to, jsou to tři ministři, kteří pobývali nějakou dobu v Sarajevu a napsali na to takový silně propagandistický text, právě ve kterém chválili, tak je to, myslím, v Lukavcovi, ve kterém chválili všechny schopnosti Habsburské říše zabezpečit Sarajevo a zároveň ho kulturně pozvednout. Teda přečtem. Slovanský duch i krev se jako z čarovného spánku začínají probouzet a hlásit se ke svému kmeni. Zcela určitě v době snad nedaleké svrhnou jeho islámu a spojí se se svými bratřími křesťanskými. A mohamedáni katolíky se stanou. Tady ta slovanská identita se objevuje leckde. Někde vlastně naopak jakoby není negativní, ale souzní s tím orientem. Právě tady v těch některých balkánských částech, které jsou najednou okupovány, a někteří cestovatelé se vlastně cítí určitou sounáležitost nebo vidí podobnou situaci, jako je útlak Čechů v Habsburské monarchii, tak podobně cítí to, jak jsou například nahlížení muslimové. Tak, tady není asi co. Tohle je hodně podobná záležitost. Ve své liberálnosti jsme k islámu schovívaní, my trpíme, ba ano, protižujeme je, jen aby se neřeklo, že se náboženství dotýkáme. Přitom zapomínáme však naprosto, že tím vyslovujeme zároveň negaci státu křesťanského, který se zakládá na zcela jiném světovém názoru. To je něco, co nejspíš citují i dnešní politické strany.
je to znovu myšlenka, která vlastně identita, která by se neprojevila v českém prostředí, ale ve střetu vlastně s jiným. Spoustu cestovatelů z té doby nebo určitých zápisků o Orientu bylo jakoby z deníků vojáků. To, jak byla významná válka Habsburské monarchie s Turky, tak se projevovalo všude možně, od Švejka, kterým jsme začínali, po zápisky jako vojáků řadových. A jedna z významných písní byla Za císaře pána, která má spoustu variant teda, ale... Hercegovina, Lautrovina, Hercegovina, Lautrovina, tu musela vybojovat infanteria. Nahoře na straně šnelců kuhání, nahoře na straně šnelců kuhání, a pod straní jsou schováni machometani, a pod straní jsou schováni machometani, machometani, tvoj jsou pohani, machometani, tvoj jsou pohani, kalhoty maj roztrhány, smrkaj do dlaní. Roztrhání, smrkaj do dlaní, a ty Turkyně, to jsou strašný svině, a ty Turkyně, to jsou strašný svině, císař pán je nemiluje ve svý krajině. Císař pán je nemiluje ve svý krajině. A já bych tady šel tu část orientalismus a la Turka, který se tady bude zabývat osmanskými cestopisy dále na východ. Což tady znamená většinou do nějakého islámského světa, většinou to znamená jako do svých vlastních provincií. Proč si myslíme teda, že jako je to vlastně zajímavé, je to, že teda ty Osmané se jako z nějakého pohledu se můžou jakoby vyskytovat tady uprostřed mezi Západem, který kouká nějakým způsobem na ty Osmany, a ty Osmané potom vlastně dále nějakým způsobem se jako vyrovnávají s tím dalším východem. Vlastně, a vlastně v téhle části, v těch cestopisech, bych se teda podíval na to, jakým způsobem ten svůj Blízký východ, tedy to, co následuje někde za Istanbulem, ty své provincie, jakým způsobem je reprezentují ve svých cestopisech, a jestli vlastně jakoby replikují nějaké ty způsoby reprezentace, které se objevují v těch třeba západních cestopisech do Orientu, nebo jestli je tam něco originálního, nějaké originální momenty, anebo jestli se tam nachází další věc, které jsme vlastně teda začali říkat transitivita, a to tedy znamená, že vlastně, když, co tím myslíme, je teda to, že pokud například Západ se kouká na Osmany, jakože jsou nějakým způsobem třeba technologicky pozadu,
Tak jestli nadále platí to, že Osmané se koukají teda na ten arabský svět, jakože je taky technologicky pozadu, jestli se jakoby umístí někam doprostřed, jestli je tam vlastně jakoby nárůst nějaké intenzity té jedné jakoby vlastnosti. Tenhle ten orientalismus a la Turka vlastně existuje tedy i jako termín, používá ho Herzog a Motyka v jednom svém článku z roku 2000 a objevuje se i termín osmanský orientalismus, tedy pro tu osmanskou příchuť toho orientalismu. Jak to tedy pojal, že vlastně na začátek se podíváme na tu ukázku Ahmeta Midhata Efendiho, která je i vlastně na začátku té knížky z Istanbulu až na konec světa. A pak bychom se podívali na některé ty, nebo pak podívali bychom se na ty cestopisy Osmanů a zkusíme nějakým způsobem charakterizovat, protože se liší do značné míry jak od těch západních cestopisů, tak i od těch osmanských cestopisů, když cestují na, vlastně třeba do Paříže. I tam nacházíme nějaké momenty, ve kterých se liší. A úplně na závěr, teda to byla asi jako většina toho, co jsme měli, bychom se podívali na to, jak teda ta charakteristika toho orientu dalšího, toho arabského orientu, těch provincií, jak tomu vypadá. Jsem vybral teda tři vlastnosti, zaostalost, divokost a nadřazenost, tak jsme se teda podívali trošku zevrubněji. Vlastně celá ta práce je založena ne na studiu těch cestopisů samotných, je to všechno jako na základě sekundární literatury, hlavně tady z té knížky z Istanbulu až na konec světa a potom ještě teda nějaký další článků, třeba z toho Herzoga a Motyky. Tak to je jenom teda taková poznámka. Tak se podívám na toho Ahmeta Midhata Efendiho, což je vlastně jako zakládající postava ten moderní literatury, se dá říct, velice důležitá postava té tanzimátské literatury. Někdy se mu přezdíval také Yazı Makinesi jako psací stroj, protože vydal 40 románů a publikoval v časopise Terjumani Hakikat. A on se vlastně teda i ve svém díle, ve svých jako románových publikacích, tak se zabývá tu modernizací osmanské říše. Je to něco, o čem co je časté téma a to vlivu Evropy a není vlastně sám i v dalších knihách, například Araba sevdá se od Rejaiz Mahnumar Ekrema, vidíme nějaké příklady toho, jak se třeba nemá ta osmanská říše pozápadňovat. Nebo i vlastně, co je další jakoby důležitý moment, příklad v románu Halida Zia Ušakligila Mají ve Siach, tak tam vidíme další takový, jako, další takovou věc, která se nás docela týká, a to je to, že odjet do provincií z Istanbulu znamenalo něco jako katastrofálního pro ty osmanské intelektuály někdy a bylo to vlastně jako srovnáváno často s exilem, takže v této knize vidíme i takovýhle moment. A i sám právě Ahmed Midhat v té předmluvě, teda tohle je ta část té předmluvy, která je i v té knize z Istanbulu až na konec světa, tak vlastně v tom jejím pokračování tak i sám vlastně ten Ahmed Midhat potom vlastně mluví o těch osmanských intelektuálech, že jsou vlastně jako nařkné z toho, že jsou líní a že se nechtějí vlastně z toho komfortu těch svých vil na břehu Bosporu pohnout někam dál a nechtějí cestovat, a že to vlastně má jako potom za příčinu to, že ta osmanská říše je pozadu, protože se nechtějí vlastně tím způsobem vzdělávat. Tenhle text pochází z předmluvy. To je teda text předmluvy, který napsal Ahmed Midhat. A je to předmluva k cestopisu Mehmeda Emina Efendiho, který cestoval do Chivského chanátu. Ta knížka se potom jmenuje teda Istanbul dan Asiai Vustaya Seyahat. A je tam několik jako velice pěkných momentů. Možná já tedy asi ji přečtu. My, čili Osmané, připisujeme v porovnání s jinými národy cestování dosti malý význam. Zatímco pasažér lodi vyplouvající z Evropy anebo cestovatel vyrážející odtud do dálek procestují každý kout země
a zahrnou průběh své cesty kolem světa a způsob, jakým cestovali, do skvělých cestopisů, a my sotva kdy náležitě cestujeme i ve vlastní zemi. Opravdu bychom neměli být k cestování tak lhostejní. Vždyť se přece nacházíme mezi Evropou, jež je pokročilá díky tolika vynálezům a modernizovaná díky novým zákonům civilizace a všemi svými aspekty ohromuje lidský rozum. A rozlehlým islámským světem, jenž skutku potřebuje naše vedení, pokud jde o pokrok a obnovu. A z tohoto důvodu je naší největší, ba dokonce svatou povinností podívat se zblízka na stav civilizace jak v Evropě, a tak v islámských zemích a srovnat je navzájem. Ačkoliv tento úkol vyžaduje, abychom cestování přikládali důležitost, my jsme se touto povinností dosud necítili vázáni a proto jsme nepřikládali cestování takový význam, jaký mu náleží. Cestovat znamená u nás pouze vydat se z jednoho místa na druhé v úřední záležitosti. A možná já tady nechám, potom ještě teda říká, že vlastně žádné cestopisy v Osmanské říši nevycházejí. A což vlastně jako není asi úplně pravda, on vlastně jako tím vlastně trošku ignoruje tradici cestovatelské literatury v Osmanské říši, která vlastně jako navazuje na ty diplomatické misie, na různé zprávy jako spoutních cest a tak dál. Ale co já tam vlastně zajímavé na tomhle předmluvě, teda ještě to, že on teda vlastně tady přiznám všechno, že tak trošku jako formuluje to mission civilizatoris otoman, tu osmanskou teda civilizační misi, kdy tady říká teda, že o něm se nachází jako osmanská říše mezi Evropou a tím islámským světem a konceptualizuje ten islámský svět jako území, které potřebuje to vedení osmanské říše, aby ty arabské země, ty provincie, teda dosáhly pokroku a obnovy. Dobře, takže tady toho Ahmeda Midhata Efendiho můžeme nechat a podíváme se rovnou na ty osmanské cestopisy. Teda, tohle to byl jeden teda z těch prvních osmanských cestopisů, které začaly potom vycházet vlastně trošku vlastně jako přelomové dílo v tom, že od té doby vychází těch cestopisů mnohem více. V těch řekněme po roce 1880. Jak ty osmanské cestopisy nebo ty cestopisy Osmanů vypadaly, jak je můžeme charakterizovat? Ty cestopisy, které teda, tady, budeme tady probírat, jsou omezené na ten islámský svět. Není tam žádný cestopis do Číny nebo do Austrálie. A vždycky vlastně jde, nebo dá se to konceptualizovat jako cesty, které jsou z centra, z Istanbulu, na periferii, na tu provincii. A někdy teda i v případě, máme případy, kdy jde o cestu mimo Osmanskou říši. Další asi důležitá věc je, že skoro žádný z těch cestovatelů neznají arabštinu a nedokážou v ní komunikovat. Kromě jako hrsty výjimek Abdusaláma a Alího Suhail. Takže jde často o pozorovatele, a komunikují vlastně s tím prostředím pomocí tlumočníků většinou, nebo pokud mají nějakou delegaci, tak prostřednictvím té delegace. A další, co na tom zajímavé, tak oni důkladně znají evropské cestopisy. Všichni se dá asi říct. Možná ženy méně trošku než muži, jsou se seznámení s jinou vrstvou literatury. A otázka samozřejmě potom je, jako do jaké míry jsou těmi evropskými cestopisy ovlivněni. Takže vlastně taková zvláštní věc na těch cestopisech Osmanů na východ je to, že zatímco na západ cestovali z vlastního zájmu, protože třeba chtěli vidět Paříž nebo prostě jako vlastně nějaké probuzení turistiky, tak na ten východ opravdu jako nikdo necestoval z vlastního zájmu. Většinou šlo o to, že dostali nějaký post někde, nějaké úředníka nebo nějaké zadání, které měli splnit. Takže bychom se podívali na ty účely cest, tak bychom se asi podívali krátce na ty dva medailonky dvou lidí. Vidíme dvou cestovatelů, uvidíme, jak se liší a vrhneme se na tu charakteristiku. Takže ty účely cest vlastně byly dost různé.
vlastně naprosto všichni teda cestují ve službách osmanského státu a trošku to implikuje to, že se vlastně na té cestě stotožňují s tou osmanskou říší a někdy se jako vyjadřují se často o té osmanské moci pozitivně, ne vždycky, ale bývá to tak vlastně tím, že mají nějakou tu svoji misi, nějakou tu svoji práci, tak se vlastně staví na stranu toho osmanského státu. Na druhou stranu dá se položit taky otázka, protože jsme v období abdulhamidovského režimu, jestli tam nefiguruje nějaká cenzura nebo autocenzura těch samotných autorů, jestli to není prostě jenom tak, že si dávají pozor na jazyk. A když se podíváme teda na ten přehled těch jednotlivých cestovatelů, které tu máme, máme tady například Džámího Beje nebo Abdulkadira Džámího Beje, který byl úředníkem v Trablusu, v Líbyi a kajmakámem v Gátu, takže popisuje tamní prostředí. Dženáb Šahábedí, na kterého se podívám trošku blíž, který byl inspektor hygieny. Máme další lékaře, kteří cestují taky po osmanské říši. Alí Suad, který byl provinční správce Mutasarif, cestoval většinou s vojenským doprovodem a často měl nějaké ubytování u těch představitelů moci. Potom máme ženy, dvě vlastně. Máme Nadží Nejal a Selmu Ekrem, z nichž manžel Nadží Nejal byl místodržící v Jeruzalémě a otec Selmy Ekrem byl také místodržící v Jeruzalémě, ale byly to samozřejmě jako jiný lidé. A obě dvě, když cestovali, a tak třeba cestovali za doprovodu policistů, že taky vlastně nějaký míry utváří ten cestopis. Máme například Halid Edip, která cestovala až během vlastně první světové války do Sýrie dvakrát, která vlastně měla jako tu misi pomoc s reformou škol v Sýrii a také jako zlepšit vztah obyvatelstva k osmanské říši. A nadále například Mehmeta Emina Efendiho, který cestuje do toho kievského chanátu a vlastně v tom svém cestopise, to je teda ten cestopis, o kterém už máme tu předmluvu toho Ahmeta Midhata Efendiho, tak nemáme moc informací o tom vlastně, proč tam cestuje, možná nějaké tajné zadání, to se stává víckrát v těch cestopisech, že často se mlčí o tom, proč vůbec ten člověk tam cestuje. A například ten člověk údajně má středoazijské předky, jak sám píše. Takže vlastně to rozpětí těch cestovatelů je docela široké. Podíváme se na dva z nich. Podíváme se na Dženába Šahábedína a Abdulkadira Džámího Beje. Dženáb Šahábedín můžeme ho zaradit přibližně na této dataci 1870 až 1934. Tak byl vlastně na začátku lékař a později spisovatel a básník. Pochází z manastyru, teda z Makedonie. Studoval lékařskou školu a potom pracuje jako lékař a je vysílán státem na služební cesty, aby zjistil nějakou karanténu nějakého města nebo jako inspektor hygieny. A co na něho zvláštního, tím se jako opravdu jako vymyká z té cestovatelské literatury, že zná všechny evropské cestopisy a čte hodně literaturu. A je to znát na tom cestopise v tom, že je to opravdu jako literárně zpracovaný cestopis. Spousta obratů, literární kvality opravdu a spousta referencí k evropské kultuře. Máme tady například jednu část, kdy říká, že parník kotvící u Alexandrie ohned obklopili čluny nosičů, tlumočníků, průvodců, hoteliérů, směsice lidí různých barev pleti a jazyků, kteří se vrhli na cestujícího, až to Šahábedínovi připomnělo divoké korzáry útočící na loď Vasco da Gama. Jak si vzpomněl na Vasco da Gama, těžko říct. Nebo jednou popisuje nějaké ruiny, nějaké arabské vesnice, nebo nějakého arabského osídlení a říká, že když na ně padá tma, tak to vypadá jako, jako dohořívající oheň, který zažehl Nero při požáru Říma. Takže má takové vlastně, má reference často k té evropské kultuře, který možná někteří osmanští intelektuál nemusí nutně rozumět. A pak v protikladu možná k němu by byl ten Abdulkádir Džámí Bey, který se pochází úplně na prostředí a studuje vojenskou školu. Myslím, že cestovatelé byli intelektuálové, vystudovaní nějakým způsobem. Má to post Kajmakáma v Ghátu, což je tedy na jih od Trablusu nebo na jižní Libii.
a byl potom i zvolený jako poslanec za Fezzan. A co je na tom jeho cestopisu zvláštní, je, že jako zdůrazňuje nějaké politické motivy, jako snaží se o pomoc. Je to úplně něco jiného, než ten Šahabedinův cestopis, který je opravdu literárně kvalitní a asi si jako naláká spoustu čtenářů, tak tenhle ten cestopis je opravdu jako o té zemi a o tom, jak můžeme pomoct té zemi nějakým způsobem ekonomickému rozvoji, nebo to máme se měli tamní obyvatelé dobře. A popisuje například teda Libii, tak to v očích slabé vlády je Trablus jen místem exilu. Ale potom vlastně teda říká, jako, že tomu tak není, že naopak je to jako nejkratší cesta do centrální Afriky a klíč k ním, který potom by teda ta osmanská říše mohla nějakým způsobem využívat. A část obyvatel je dokonce zvyklá na karavaní obchod, jehož tradice se stále daří držet, když prostě už se mění mocenské rozpoložení v té Africe a vlastně tou kolonizací už se vlastně mění i celé ty obchodní stezky, tak stejně tak se daří ten karavaní obchod udržet a byla by škoda ho ztratit. Vlastně něco takového potom dodává, že žádá vlastně neustále Istanbul, to centrum, nějakou pomoc. Takže se ty osmanské cestopisy takhle docela liší a podíváme se na tu charakteristiku východu. Charakteristika východu vlastně do nějaké míry ty cestopisy přejímají, mají vlastně stejné obraty, opravdu se jako dá mluvit asi o nějakém orientalismu částečně, kdy se prostě mluví o špíně, o nevzdělanosti, o chudobě, nepořádku, o kočovním způsobu života, chybějící infrastruktuře. A se zaměříme na tři ty části toho obrazu. Jedna je ta zaostalost, druhá divokost a třetí nadřazenost. Tak já rovnou začnu. Zaostalost. A mám tady Mehmeda Mihrýho, který napsal cestopis do Sudánu a říká, že Sudan is still quite far from civilization and backward in matters of culture. It is not, however, in a complete state of savagery, even if there are few who know how to read and write in the Arabic language and are able to recite the Holy Quran. Together with the Islamic religion, they, the inhabitants of the Sudan, have taken much knowledge from the Arabs. Because of the heat, the mass of the people wear only waist clothes and are half naked, and so on and so on. Takže máme tady nějaké takové ty obrazy typu prostě neumí číst a psát, jsou necivilizovaní, polonazí a tak dále. Často u některých cestovatelů je vlastně ta civilizovanost definovaná pomocí dvou vlastností. Jedno je teda nějaká sounáležitost s islámem nebo znalost islámských zvyků, tradic nebo to, jak se to má podle islámu dělat. A druhá část by byla teda evropská modernita nějakým způsobem. Což tady vidíme vlastně obojí v tom příkladu. Nebo například Mámumí popisuje vesnici. Za Úsvětu jsme dorazili do Baškoje. Všechny domy byly postaveny z hlíny a překlenuty kupolí. Pochopili jsme, že jsme v arabské zemi. Takže takhle odděluje vlastně teda, nebo chápe, že překročili nějakou hranici. Nebo Selma Ekrem, která mluví o špíně, která s tou zaostalostí tak nějakým způsobem souvisí. Zbytek vesnice se topil ve špíně. Přišli jsme k něčemu, co vypadalo jako díra a viděli jsme, jak z ní na nás vykukují hlavy. Tak žili chudí Arabové, jako zvířata, v doupatech vyhrabaných pod zemí. A v těch žili všichni pohromadě. Co s tou zaostalostí také někdy souvisí, je, že například Nadžije Nejal nebo Selma Ekrem nebo je vlastně jedna delegace Maltuku, která odjela do Afghánistánu, tak zdůrazňují ten pokrok, který reprezentuje buď ta osmanská, musím v případě té maltuřecké delegace, tak to byl pokrok, který teda zvládl udělat ten afgánský šach. Ta Selma Ekrem například říká o svém otci, což byl teda ten místodržící v Jeruzalémě. Chystal se postavit moderní město na hranici právě tak, jak to udělali Angličané na své straně.
Otec plánoval otevřít cesty, postavit studny, zřídit lékárnu a celkově pomoci Arabům k civilizaci, jak nejlépe mohl. Takže to bylo to zdůraznění pokroku představované osmanského mocí. A někdy nemáme jenom zaostalost, někdy se objevují momenty, vlastně, kdy na něco, co bychom mohli, nebo někdy se objevují pozitivní příklad, například mámu mi mluví o Bejrútu jako o městě, které je na tom nějakých ohledech mnohem líp než Istanbul, takže vidí široké dlážděné ulice, lemované chodníky a osvětlené plynovými lampami, elegantní kamenné domy a tak dále a tak dále, standardní hygiena. A vlastně úplně na závěr dodává, že dokonce i čističí bot nebo převozníci to mluví alespoň jedním cizím jazykem. Někdy nějaké ty cestopisné momenty dostávají až jako rozměr snění o nějaké budoucnosti říše. Například Ali Suad říká, že co vše se vlastně jako zamýšlí tak utopicky, co vše by se dalo v Iráku udělat pod schopnou správou. Hráze kolem Eufratu a Tigridu, vybudovat kanály a přístav v Basře, jenž by se podobal Antwerpám nebo Hamburku. Tolik možná teda o zaostalosti. Často teda ty provincie bývají zobrazovány jako zaostalé, ať už je to hlediska té špíně nebo toho technologické zaostalosti, o to, že chybí nějaká infrastruktura, že jsou ti lidé teda nějaký kusem necivilizovaní, neumí číst a psát, jsou polonazí a tak dále, ale objevují se nějaké pozitivní příklady a často, když jsou s tím konfrontováni, tak se zaměřují na ty pozitivní příklady, které ukazují, jak ta osmanská moc vlastně utváří takové ostrůvky té civilizace v té necivilizované provincii, možná se říct. Tak se vrhneme na divokost. Divokost byla teda další takový rozměr. Máme tady Dženába Šahábedína, který má takový úryvek, kde mluví o druhé a třetí třídě na jednom parníku. A on říká, že já to jenom krátce nějakým způsobem přeříkám, že vstoupil do té místnosti, kde je druhá třída a tam se nabízí nějaké jako rozředěné mlíko a káva a všichni ty pasažéři tam se velice rychle seznámili a říká, že these passengers who had become mutually acquainted only yesterday looked at each other in such an embarrassing overfamiliarity and rode with laughter in such primitive way that it was impossible not to become bewildered by this degree of bad behavior. A pak ještě další rozměr to dostává, když vyjde na palubu a vidí tam tu třetí třídu, se možná dá říct, jakým způsobem ti tam přebývají. Nebo například máme Halid Edip, která má teda krásný takový skoro to vypadá jako nějaký citát, to bylo jako převzatý z nějaké knížky orientalismu. Životní podstata Araba je mnohem ohnivější a mnohem agresivnějšího druhu než jakéhokoliv jiného národa, který znám. Někdy ta divokost bývá souzená jako ještě trošku v souvislosti s islámem. Například Mehmet Emin neodsuzuje ukamenování, ačkoliv prostě se tam objevuje nějaký příběh, který ho dojme o nějakém mladém páru. A naopak odsuzuje v té chybě schazování viníku z minaretu nebo přivazování k dělům. A možná docela vlastně taky další pěkný příklad je tento další moment ze Šahábedína, kdy on často mluví a tady o dvou čtvrtích jedné, které jsou jako pozápadněné. Ne? Takže tady alexandrajská čtvrť Al-Manšia, je zde vše, co lze spatřit v nějaké pařížské ulici. Jediné, co toto místo odlišuje od Evropy, je nadmíru pestrobarevný a hlučný lid. A potom vlastně hodně podobný moment z Káhyry a z Bakia. Takže její zahrady pro něj byly příkladem krásy,
uspořádanosti a elegance hrála zde evropská hudba, například úryvky z Aidy, kterou ale prostí Arabové neměli v oblibě. A tak proto chodili raději do svých café chantant Barabizen, kde člověk viděl zpěváka s rukou opřenou o spánek a vší silou vyřvávajícího. Špinavou tanečnici, rámusení bubínku, z něhož člověku zaléhá v uších. Další moment možná té divokosti jsme viděli, nebo další takové topoj, možná by byly kočovníci a ušlechtilý divoch. Já možná začnu těmi kočovníky teda. Kdyby jsme měli, ty kočovníci byly jako další rozměr té divokosti někdy. Můžeme se podívat možná na nějakou část. Že to byly teda portretizovány, jakože to byly loupežníci, který nějakým způsobem vlastně jako odporují té osmanské říši, té osmanské správě a kladují překážky pod nohy. A například Selma Ekrem si všímá teda v té Levantě, kousek od Jeruzaléme, že Arabové po jídle začali svůj bláznivý tanec kolem ohně, skákali, mávali puškami a meči, s válečnými výkřiky objížděli ohniště na koních a za jízdy stříleli. Házeli pušky do vzduchu a zase je chytali, mávali nad hlavami meči a pak tiše zmizeli ve tmě. Ale neplatí to úplně všude, například máme Abdusselama, který byl v Jemenu a kde se popisuje jako velice citlivě jako místo, které má vlastní kulturu a nelze ho hodnotit nějakým způsobem tak, jak to dělají ostatní. Takže není to zase úplně jednoduché. Objevují se momenty, kde můžeme narazit na něco, na takový ten typ toho ušlechtilého divocha. A možná to bych teda... Třeba ten Mehmet Emin Efendi, teda, který jel do té Chivy, tak zase tady možná vidíme nějakou souvislost s tím islámem, že on komentuje zahalování, které je podle něj podle šarie v pořádku, ale oddělování žen a mužů už ne. Že například kritizuje to rozdělení toho osmanského domu na selámlik a harem a říká dál, že z tohoto důvodu se ve střední Asii 10-letý, 11-letý kluk stává dobrým jezdcem na koni a mladým zdravým hrdinou. Zatímco u nás se mladý muž, kterému je 18 nebo 20 let, neodváží v noci vyjít ven z města, pokud nemá vedle sebe chůvu. Proč? Protože vyrostl v harému. Nebo možná ještě tak Jami Bey, který reaguje na tu portretizaci Francouzů, že Francouzi portretizují ty berbery, ty pouštní kmeny jako rytíře pouště. Ale on říká, že to tak není, že oni odmítají osmanskou moc, neplatí daně, naruší obchod a říká, že kvůli tomuto obrazu, který si ty Francouzi vymysleli, několik těch francouzských misí skončilo fiaskem. Dobře, tak to bychom měli divokost. Můžeme se asi bezkrátce možná podívat na tu nadřazenost, která souvisí možná s několika věcmi. Oni vlastně teda, ty osmanští intelektuálové, když přejdou těch provincií, tak mají prostě dominantní postavení dané tou svou pozicí, jsou prostě dosazení úředníci, anebo tam cestují za nějakou misí. A vlastně jsou v té pozici, že můžou objíždět místa a radit, jak se co má změnit například. Takže tam objevuje ten diskurs centrum a periférie. A zároveň si uvědomují, že Osmanská říše je nejmocnější muslimský stát. Co oni dělají, oni vlastně nerozumí teda tomu obyvatelstvu, přenomí arabský většinou, tak se snaží proniknout do života těch místních elit a s nima nějak vést debatu. A kde můžeme tu nadřazenost vidět, je například teda v popisu té infrastruktury, kde popisují ty špinavé uličky, kanalizace, neexistující zdravotnictví a tak dále. Souvisí to také s tím, že oni se vlastně cítí jako nadřazení tím, že cestují pomocí vlastně úplně jiné technologie, úplně jiného způsobu cestování, mají jinou technologii, například někteří mají fotoaparát a cestují pomocí těch těch vlastně evropských parníků, ubytovávají se pokud mohou, tak v hotelu, ale nicméně na některých místech samozřejmě ta evropská infrastruktura končí a jakmile to skončí, tak oni musí přejít k té tradičním způsobu cestování pomocí karavanů a tak dále. Tu nadřazenost vidíme teda na některých místech, například Halide Edip přirovnává elegantní ženy k turkyním.
Mámu mi naopak tolik vlastně nepopisuje v tom diskurzu centrum periféria, naopak spíš jako město a venkov, říká, že má více společného s obyvateli arabských měst, než například s anatolskými venkovony, kterým byly geograficky blíž. A možná tedy ještě ten respekt z centra, například ten Mehmet Emin Efendi, který je do té Chivy, tak tam mluví s nějakým Turkomanem a ten Turkoman mluví o tom osmanském sultánovi s velkou úctou a věří, že pokud by věděl, co prožívají tam, to znamená ten útlak těch Rusů, jistě by jim přispěchl na pomoc. A to samé zažil v Chorásánu. A vlastně ten Mehmet Emin Efendi, který je vlastně jakoby vyslaný tím sultánem, tak požívá ten respekt taky. Možná jsem krátce teda ještě zmínil ten osmanský kolonialismus a pak trošku shrnu a tím skončím. Osmanský kolonialismus je něco, co se také vlastně objevuje. Někdy je to úplně explicitně. Myslím, že to máme například v tom Mehmedovi Mihrim, který teda odjíždí do Súdánu a tohle je vlastně úplně počáteční úryvek. Tento cestopis je o důležité zemi sousedící s Chedivátem egyptským, o oblasti, která, kdybychom byli bývali ostražití, by byla dobyta Osmany jako kolonie. Nebo například je to vidět v tom Džámi Bejovi, který je v té Líbyi, kde on vlastně se snaží tím cestopis. Ten cestopis je vlastně věnován, nebo ne věnován, ale v tom cestopise se snaží, pomocí toho cestopisu se snaží nalákat mladé Osmany, aby přijeli vlastně pomoct tu zemi rozvinout. Nebo i ten Mehmet Emin Efendi, který odjíždí do té Chivy, tak on tam vlastně odjíždí a když vidí tu střední Asii, tak si říká, že si představuje jí tu střední Asii jako pohraniční oblast té osmanské říše a říká, že tam odjel dokonce dvakrát kvůli tomu. Tak asi takhle k té nadřazenosti, možná to asi teda, ať máme nějaký čas na debatu, tak já to jenom rychle shrnu. Viděli jsme teda tři momenty, zaostalost, divokost, nadřazenost. Ty osmanské cestopisy na východ se tedy liší od cestopisů na západ. Docela dost, například v osmanských cestopisech na západ je mnohem delší takový ten popis různých památek, mnohem delší itinerář, ale liší se i od těch evropských cestopisů. Objevují se podobné stereotypy jako v těch západních pohledech. Všechno, i tu divokost, i tu zaostalost nebo i další momenty, tam všechno najdeme. V některých případech se samozřejmě liší, je tam nějaká souvislost třeba s islámem a tak dále. A co ovšem jako zamezuje k tomu, aby se to nějakým způsobem jako shrnulo a dalo se nějak generalizovat, je ta problematika té istanbulské elity. Jelikož ona vlastně jako se úplně distancuje i od nějaké istanbulské chudiny, se dá možná říct. Vlastně jako otázka, co to ta istanbulská elita je, nebo ona se možná jako vymezuje vůči, nebo jak, z čeho to pochází, tahle myšlenka, nebo co jsem tím chtěl teda říct. Původně jsem si říkal, že například, když teda nějaký ten člověk ze západu nějakým způsobem zobrazuje například Istanbul, anebo tu osmanskou říši, hlavně teda okolí Istanbulu, možná, tak jestli na to ten Osman nějakým způsobem reaguje a jestli to vlastně přejímá, nebo jak se vlastně vypořádává s tím, když potom zobrazuje ty osmanské provincie. A je to velice problematické, protože ta istanbulská elita je vlastně úplně odlišná od toho, co je portretizováno v těch západních cestopisech. Každý ten člověk je úplně jiný. Je tam nějaká široká škála názorů na to. Každý ten cestopis popisuje věci trošku jinak. Například Čábedín, tam je literární, Džámi Bej má nějaké politické motivy. Tak.
A vlastně tedy, když jsem nějakým způsobem vlastně četl tu sekundární literaturu s tím, že jsem se chtěl zaměřit na ten moment, jestli teda Osmané se nacházejí nějak uprostřed, tak těžko se to hledá, protože oni většinou teda, když mluví o těch provinciích, tak je srovnávají pouze s tím Istanbulem a už je nesrovnávají s tím Západem, protože už tam jako není ta trichotomie, spíš prostě je tam zase jenom porovnání Istanbulu například s Káhirou nebo s Jeruzalémem nebo s těmi pouštními oblastmi. A další vlastně teda věc, že ten úřední post znamená do nějaké míry to stotožnění s těmi modernizačními snahami. A když tímhle s tím to asi uzavřu,